Sobota 5. října patřila ve Vracovské Sokolovně mladým stolním tenistům. Místní oddíl uspořádal okresní turnaj nejmladšího a staršího žadstva. Do boje vstoupilo rekordních 13 holek a kluků z Vracova. A dařilo se jim skvěle. Lucie Šlampová zcela ovládla kategorii dívek do 11 let před druhou Adélou Strakovou z Ježova a třetími Janou Hasoňovou SKST Hodonín a Kristýnou Svobodovou Strážnice. Adamovi Mikulčíkovi chyběl k nejvyššímu umístění mezi chlapci do 11 let jen pověstný krůček a obsadil stříbrnou pozici za Josefem Kmentou z SKST Hodonín. Třetí místo obsadil Patrik Peťura ze Strážnice a Martin Kapitán z MSK Břeclav. Mezi dívkami do 15 let vybojovala teprve 11letá Tereza Šlampová stříbrnou medaili za Nelou Kohoutovou, která nově přestoupila z Bratislavy do SKST Hodonín. Kompletnost všech vzácných kovů pro Vracov doplnil ziskem bronzové medaile Jakub Luňá v kategorii chlapců do 15 let. Christopher Halili a Šimon Hanák skončili těsně pod stupni vítězů. Michaela Mikulčíková, Ondřej Sedlák, Kristián Mička a Šimon Novák odehráli slušný turnaj a každý z nich si připsal několik vítězství. Pro Romana Sáňku a Dana Trcalu to byl jejich první turnaj v životě a poprali se s tím velmi dobře. Na přípravách turnaje se podílelo hodně dobrovolníků z řad hráčů oddílu a taky rodičů od dětí. V průběhu turnaje se o všechny staral tým bufetu Růžena Kůrová, Zuzana Šlampová, Kristýna Mikulčíková a Matěj Bednařík. Vedení oddílu tímto všem moc děkuje, bez vás by to nebylo možné. Velké děkuji touto cestou stolní tenisté posílají také sponzorům turnaje, městu Vracov, pekárně Pavel Nikl, autoparku Kyjov, hospodě u Zubra Vacenovice a agentuře Tarok.